teďka nakonec, jo, tak nakonec to prostě dám dneska. Zase se mi do toho vrátila chuť. Proč to nemůžu sebrat, aha, já mám si plný náboje buldokovi. Tak jo, jdeme se v tajným bunkru, epic. Naší scéna samozřejmě. Já bych si strašně nervat. Jo, poraz Joe'a a Armanu Kondoru. Tak, teď to asi bude ten epický boss fight, o kterém jsem mluvil v minulém partu. Jo, on ještě žije, ten vojáček. Jo, takhle ty na mě. Wow. Tam určitě je někde. Běžte, běžím, sprintuju. A teď vás všechny zabiju. Pojďte, jo, takhle. Hele, jo, ty tam stojí jako největší king. Pak se mě snažit pokusí zabít a prostě ho zabiju. Hele, tam jsou nějaký lucerny. Samozřejmě vojáčci taky, samozřejmě. Jak jinak? Tak to vůbec tohleto, prostě granát. Prostě granát number two. Prostě je to úplně na nic. Prostě, hej, úplně mimo. Je zase. Hej, a teď už to bylo přesné. Hej, další. Bulldog. No nic, budeme se houpat asi. Nemůžeme se houpat. Proč? Tady se nemůžu nic zachytit. Jo. Pořád na blízku, že to moje jako bionická ruka? Pát? Sakra, to bude docela drsný. To je přesně ten boss fight, o kterém jsem mluvil. Bacha, to bude jasný, co se stane. Jdeme na to. Loading. Máme nahráno 4 minuty, když tady ten pár možná bude kratší, podle toho, jak se mi to bude víc samozřejmě. Ale je to tady prostě. Vytrhnout. Dobrý. Hej, máme křídla, super. Dobrý. Tak snad nebudeme muset samozřejmě na všechny. Zkratit. Vytrhnout. Zatím nic složitýho. S
samozřejmě ještě nejsme na levu Joe'a. Asi bude trochu jiný kafe. Vytrhnout. Dobrý, nezabil mě. Utrhli jsme mu hlavu. Dobře mi. Catch. Hází s náma pěkně, ale na nic mu to asi nebude. Já vím, jaký je můj úkol, nemusíte mi to psát. Pak mám navíc na to čas. Další sekání hlav. Ha, už jsme u něj. Tady byli jsme u něj, už jsme se o něj trochu dál. A už jsme ho viděli. Ale to je taky celkem taková zbytečná pasáž. Ježišmarja, změna, ale... Zase jsem chtěl dolů a ono to bylo na jednu stranu. Tak a pojď na Super Joe'a. Tak. A konec hry. Tak ne, tak nebude konec hry. Epic. A teď bude konec hry. Je to tam, další let's play je vyřešený, prostě dokončený, skončil moc hezky, jako řekněte, kdo to čekal, že ta hra takhle skončí. Tenhle part byl sice trochu kratší, ale zase jsme si to vynahradili tím, že jsme ten let's play dokončili, určitě se můžete těšit na další let's play ode mě. Dobrý, máme tady titulky samozřejmě, nevím jestli mám nechat, nebo jestli nemám nechat, nevím jestli vás vůbec zajímají, nechtěte mi, kdo se kouká na titulky. Ale samozřejmě jen tak je tam samozřejmě nechám, protože prostě titulky vždycky nechávám. Nechal jsem je prostě u LEGO Pirátů z Karibiku, teda ty první, protože ty ostatní byly pořád stejný. Nechal jsem je u Trainu, tak je nechám i tady prostě, aby dojeli, aby jste si prostě prohlídli, kolik lidí dělalo tuhle hru. A kteří lidé dělali tuhle hru. Třeba Björn Albin. Prohlížíte si, natáhne to taky ten part, takže nebude tak krátký prostě. Hra byla celkem dobrá, určitě byla dobrá, i když ke konci trochu stereotypní. Byla celkem někdy taky epická, jste si určitě mohli všimnout. Grafika zajímavá. A tak dále. Prostě takový standardní hodnocení. Jsme u animátorů. Je milion lidí tam je. Milion. Obrazně milion. Samozřejmě, pokud jste si mysleli, že na té hře dělalo milion lidí, tak jste se mýlili, jo? Jen tak, aby mezi náma bylo jasno, jo? Nevím, jestli bych vám měl ještě něco říkat, protože
myslím, že můj komentář je jediný, co vás u těch titulků udrží. Jinak prostě vypnout, konec, end. Ale už fakt nevím. Ale končí nám hudba, doufám, že nezačne další. Začne nám další, bohužel. Ale už fakt nevím, co k tomu mám komentovat, takže... Užijte si konec titulků, hej panit, a my se uvidíme zase někdy u nějakého let's play, u nějakého gameplay videa, nebo u jakéhokoliv jiného videa, které já udělám. A tak dále, hej panit, to uvidíme se zase někdy. A ještě to nekončí, ještě tady jsou děti. A ty celie, co to zase je za slovo? I když já vymýšlím spoustu zajímavých slov jako nahoru, houbíjová, polévka a dál, polívka, ne polévka. Ale tady to znamená, že se konečně dostáváme ke konci titulkům, protože tak je to vždycky, že jo. Jakmile sem prostě nejíždí loga, tady ty věci a prostě konec. Takže jsme na konci dalšího let's playe. Co bude další let's play, opravdu, ale opravdu nevím. Možná teď nebudu rozjíždět nic. A prostě, abych neměl zase až tak moc rozehraných her, ale nějaký outro nebo co? Morzová abeceda. Teď mě možná i zajímalo, co to znamená.
To prostě to nahraní, tak... Můžete to zjistit. Mungr, ty nohozem byl osadřídit, ty... Vám čekám na instrukce. A on se nám to vždycky předělá, tak dobrý, tak pohoda, nepotřebujem. Ještě jsem ty tutulky nechal, ale samozřejmě. Aha, tak to druhý už ne. To by mě taky zajímalo samozřejmě. Ale prostě hotovo, konec, další zpět pryč, hej panet, a uvidíme se zase.